A víte co, seru na to, dám joulou, vole, já to zkusím přeskočit tamhle. Seru na ten spawn point, nebo co to je. Takže čus, vítej u dalšího videa, dneska je tady další fanmapa a dneska je fanmapa od Tomíka, neboli od Tomas Ček. A napsal mi, abych natočil i prostě začátek, nevím, tohleto abych natočil. Wow, tak tohle je fakt dobrý, to je fakt pěkný. To se mi líbí. Přesně o tomhle mě požádal, abych natočil i ten svět, jakože víš ty co v tom menu. Fakt hodně dobrý. No tak si to jdeme zahrát. Ještě předtím, než začneme, tak bych vás chtěl poprosit, abyste šli do popisku a pokud máte Facebook, tak abyste se aspoň podívali na moji facebookovou stránku. A no to je všechno. Takže tady to asi... Jo, to je nějaký omyl? Tak to není dobrý, no. Jo, takže už vypadá to, že jsem našel start. Takže tohle to jako... Jako za tohle nebudu ztrát boty, protože jsem to teda boty. Tohle nebudu srát bod, že jsem se portl někdy jinde ještě z kreativu, ale a jako příště tohleto, jako pokuste se, ať se to nestane, ale jako ten start, jako tady to šlo celkem dobře poznat, takže v pohodě. OK, takže jdeme na to. Asi, no nevím, ještě si podíváme. Já jsem si chtěl gameu typu, ale podíváme se na pravidla potom, takže o mapě. K mapě byly používaný Minecraft, MCEdit a NBT Explorer. Věci kromě vizuálních efektů postaveno rukou. Rukou hustý. Uka. Hovno. Tohle, to nevěřím, že jsi to postavil rukou, to jsem musel... Jo, vlastně jsem říkal, že použil MCEdit, já jsem se vydívil. Jo, tak. Jsem trdlo prostě. Takže o autorovi, nic. Super. Pravidla. Žádné hacky, cheaty, můžeš používat mody jako Optifine nebo Miniapku, nemůžeš nepokládat ani ninčit bloky, pokud ti to nebude povoleno. Můžeš použít game mode 1 v případě nouze. Protože asi máme užívat normálně game mode. No dám si 0. Já nebudu s nic ničit. Start. Úkol 1 parkour. Je, tak tohle je hodně pěkný. Co to je? Jo, to by bylo jako checkpoint, nemůže mě tady takhle portne. To je pěk, zajímavý. U, a sakra. Hej, tak já nevím, já už... Tohle to mě docela trápí, abych pravdu řekl. Je to fakt hodně těžký, ale já to nechci provádět, ale to už je fakt hodně těžký pro mě. No. Já se omlouvám, ale tak tohle už je na mě moc. Ale tady je napsané, že můžu použít případně nouze, a tohle to byla nouze. Pokud jsem se už to nepoužil v této mapě. Schovka. No to si děláš, prdel. Husí! Cože? Tak to je hrozně hustý. To se na to, to si děláš, prdel. Tak ty jsi jinej týpek, ty vole. Úspěšně schován. To je sranda, ty vole. Úspěšně schován. Otázky, tak tohle bylo hodně dobrý. I když to bylo jakože hodně lehký a... Jako nic moc, ale jakože ne nic moc, jako chápěte, že to bylo... Ne, já tady nebudu mluvit, já neumím mluvit, ale bylo to fakt hodně epický. Otázka jedna, kdy jsi sledl views, když jsi měl 650 subs. Jo, kolik jsem? To bylo 150 tisíc, jo. Otázka dvě, co jsi udělal za 300 subs? Založení Event Lordu? Si to máte hodně. První video na tvém kanále. Car Crash. No první dostupný video na mém kanále je Car Crash a první video jako co? No jako jo, máš pravdu, Car Crash. Otázka 4. V jakém videu jsi řekl OK, let me thought?
Vlastně chobotnice potřebují prout. To je tady. Jo, oké loti. Ne. To byla Minecraft zoo, ale prostě to ne. Tohle je moc. Někteří ty lidi, co tam komentujou, to je strašný cancer. Protože já jsem se díval asi tak před půl rokem na komentáře pod tím videem. A to video je aspoň 4 roky starý a lidi tam furt mě opravujou, vole, jaký jsem kretén, mě říkej. I když to video už je 4 roky starý, jsou úplně vymatlaní ty lidi, ale fakt bez prdele. Já jsem si to totiž nevšiml, ty vole. Ale mně se líbí, že si to otázky založil taky na mém kanále tady, jakože na historii mýho kanálu. Neumím mluvit prostě. Chápete, jak nosím. Floky s nulou. Otázka 6, jak se jmenoval díl 21. s fanem moc. O, tak. Sušená varla, to myslím, že byl 19. Takže myslím, že to byl Sprite. Jo. Proč to tak nahoře? Měl někdy lumík 15 bodů. No, já vždycky měl lumík 15 bodů. Ne skoro vždycky, ale jako víte co. Dával jsi do tagu populární youtubery? Já myslím, že jo. Já myslím, že jsem to dělal dřív. Jo. Ha. Nejpopulárnější video na tom kanále. Tak, jo. Cože? Jo, to je jako, že čtvrtého teda 14. pátý. Tak to už je 2 týdny stará mapa, to je divný. Jo, tak jestli to je 2 týdny stará mapa, tak to se na tom dalo asi hodně záležet, když mi to poslal teprve včera nebo předevčírem, nevím. Potkal jsem králi. Kolik mi je let? A tak proč tady píšeš to datum, to by bylo sranda, kdybych si musel jen tak typnout, ale tak nevím. Já se to nechtěl moc počítat, ale je 13. Jo, 13 dobrý. Má Adík hluboký hlas. No. A dost. Ale ani nemám někdy prostě, ale... No, asi mám, no. A sakra. Otázka XX. Tak to je hodně dobře. Počkej. Já si jenom tam teď Game Mood 1. Když tam to byla... Tady to byla... To si až pro tolik otázek. Já chci nejít tu minulou otázku. Jaká je toto otázka? Jo, tady ta? A tady ta minulá byla... Tady ta. Jo. Ne. No, já jsem trdlo, koukejte. Mě zajímá, když tady dám 12, tak jak špatně? Protože to je... Jo, jaká je toto otázka? Kdyby tam byla kolikátá, tak už to dává smysl. Tak to mě jenom zajímalo trošku, já jsem si to domyslel. Hráč, který hrál ve mnoho tvých filmech. Supermaster, PvP, jo, Bertík 007, ty vole. To je právě no. Velikost toho prvního monitoru. Ne, tohle ne. Ježíš, tak to je tak. Tam já jako ty videa, některé ty videa z Minecraftu dřívější, jsou fakt jako libový, ale to... Ten monitor 4:3, to mi úplně trhá srdce, to mě úplně zabíjí. Poslední idečko diamant bloku. 57. Tak tohle jsem se jenom typnul, pravdě jsem tohle neviděl. Na věc lepičku. Yeah, to je hustý. Potom ty svině. Tak tohle bylo hodně dobrý, minecart dropper. Jo, a to asi se to mám dostávat pomocí menší chybička, otoč se. Cože? To nevím, počkej, se nám ten game mode. To mám asi, to mám určitě podle těch minecartů, když se to jmenuje minecart dropper. To by se dolu lehce ošulit, ale takový koko to nejsem. Ups. Jo, tak tohle, počkejte, minecart jenom posunu pro příští pokus, tak. A teď, já půjdu třeba tam dolů zkusit. Jo, takhle, to je trošku nedomyšlený. A tak zkusíme to. No, tak tohle to nebylo zase tak dobrý, protože to bylo hodně nedomyšlený, ale to nevadí. Cože? Co se stalo? Viděli jste to? Já jsem se plaval v té... Jo,
To je zvláštní, co se stalo? Co se děje, kurva? Ty jsem hodně zmatený. Tak já už to takhle rozkážu, protože jsem to udělal. Jaha! Je ta voda ten, to je jako... Ach jo. Ta voda, to je jako, že je tam, to mě vyvedí do prdele. No tak jo, tak to... Tohle bylo hodně divný. Já jsem myslel, že mám jako spadnout ty vody a potom doplavat, ale to ne. To bylo moc lehký, tohle bylo dobrý, jo. Nebezpečná cesta. Je tady na schvál zatma, nebo? A kurva. Tak to se nepovedlo. Pryč, rychle pryč. Piston skok a obskok, jedna. Ještě jak tady dalo tu jedničku, ty vole, ne? Jakože ten obskok je jeden, protože moc dobře ví, že dva obskoky, to je vole, to mi trhá srdce vždycky. To bylo dobrý. Tahle mapa je hodně pěkná, jakože designově se mi fakt jako hodně líbí. A tady by se to také dalo ošulit, podle mě. Hej, ale tady to, co to je? Za hovno tady? Jde to vůbec, ty vole, když je tady ten strop? Jo, jde to, dobrý. Úkol 8. Pistony. Hovno. Tlustý. Tak. Co teď? Jo. To je taky hodně zajímavý. Fakt hodně zajímavý. Tohle se ti třeba hodně povedlo, já jsem si myslel, že to je... No prostě já jsem si myslel, že to je zase nedomyšlený, ale ono to právě naopak, ty sticky pistony, to by tam byly hodně dobrý. Jo, to je nějaký parkour zase, to si dáš prdel. Tak ty se s tím docela nesral. Ups. No, tak znova. Cože? Tak zase nedomyšlená věc. Tahle mapa je dobrá, ale prostě ty nedomyšlené věci, ty to docela kazej. Jako například ten start, tady spawn pointy, ale tak jako... Neříkám, že na tom něco jako kritického, ale chápete prostě. Potom to není ono. No to je to, já to také přeletím. To doufám, že pochopíte. A doufám, že nebudete nas... Doufám, že nebudete nasraní, že to takhle provádím. Že slime bloky. Já se tam v kreditu, abych zase víte co, abych se zase neposral. Nebo nevíte co, asi tady nás to vzpomněl. Tak a teď si dám game odmah. Tak jo, pojď. Teď už to doufám dám bez problémů. Jo, teď už to dám. A víte co, seru na to, dám YOLO, vole, já to zkusím přeskočit tamhle. Seru na ten spawn point, nebo co to je. YOLO. Aha. Tak to nevím, co se stalo vůbec. Já mám spawn ty spawn bloky. No já radši seru na YOLO. Nebudu drsnej prostě. Hlavně, že to dám. Tak a teď už konec. Jupí. Úkol cílová rovinka. Spustit most, klikni. To si ze mě děláš, prdel. Gratulace, doufám, že se ti moje mapa líbila. Tak jo, takže tady se budeme... Tady se budu já rozhodovat o bodech docela těžce. Tahle mapa, prostě design, všechny tyhle padací bloky. To je absolutně úžasný. Ale prostě ty nedomyšlené věci, ty to... Jo. Jo, tak tady, takhle podle toho jsem se měl řídit. Podle toho stropenu, že jak tady byla tma, tak víte co, tady byla zase tma, tady jsem to zase nemohl vidět. Nebo nevím, jestli to mohlo vidět, ale prostě chápete.
Počkej, si tady dám takhle tohle. To prostě nejde, já teda nevím jak vy, ale já v nic nevidím. Nebo vidím jenom z jednoho určitého úhlu, protože mi svítí zasraný slunce do obrazovky, ale tak jako... A tak to asi není tvoje vina, protože chápeš. Ale tak tahle mapa ta byla designově a ty úkoly byly úplně úžasný, ale ty nedomyšlenosti to občas zabolelo. Ale já nevím, já fakt nevím, tahle mapa se mi absolutně líbila, ta prostě ty bloky. S tím to určitě nebyla práce na chviličku. To muselo zabrat hodně dlouho. A nebo co tohle, vole. Tyhle ty růžový bloky, to jsem nikdy nepochopil. Jo, to na tohle. Ježiš, já mám ten autojump. No tak já nevím, ty vole. Já se rozhoduju mezi 14 a 13, protože tahle mapa, koukejte, kolik je tady otázek, to prostě, ty vole, to není na chviličku. A tak, ještě, já jsem, původně jsem chtěl dát jenom 13 bodů, ale já na to osvědu, já ti dám 14 bodů. A důvod, proč ti dávám 14 bodů mít, nebo a ne 13, je ten, že v těch otázkách se zaměřoval na ty mé videa, to jako bylo takový ty otázky, jako který hodně můžu, jakože, který bych měl vědět já osobně, chápete? Takže 14 bodů, i to je úplně dobrý, tahle mapa byla úžasná, ale prostě ty tři chyby, nebo kolik tady bylo, sice jako nezničilo mi to život, jo, že byly chybičky na chviličku, ale stejně, tohle to jako, to byl průšvih, kdybyste třeba vydalo na veřejnost, víš co, takže, ale jako jsem spokojený, byla to dobrá mapa a určitě posílejte další, v popisku je dotazník a čus.